SteelX, nečíst, nepřátelé, nečíst. SteelX je nepřítel. Vezmu bloka, prostřelím ti krk. SteelX vypadni ty skurvisy. Já už tě to nechci nikdy vidět. SteelX tebe podřív, budeš jediný ty buzerante, kdo tady bude mít ban. Nečíst a banovat cokoliv, co má ve jméně SteelX. My ho známe taky, víme kdo je a víme kde bydlí. Mirek, tak ten to se sypal totálně! Jo, to je on. To je, že je tam co já. Je to z tvýho chatu, jo? Steel. Bartova. Ty řekni mi, že je fane. I'm behind this guy cheating. Cheating? Yeah. A to jsou fakt nejlepší tipsy. LC Tomík. LC Tomík tam je. Hraje s nějakým Němcem. Je to Čech, LC Tomík.